Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího Bayer Expert videa. Tentokrát se spolu podíváme na fungicidní ošetření ozimých obilnin v následujícím období. Chladné počasí brzdilo vývoj chorob, kolísání teplot, nestálé počasí střídání chladných a slunečních dní, komplikovalo nejen ošetřování obilnin, ale i zvýšilo citlivost rostlin vůči tankmi kombinací. Některé regiony ale nutno podotknout, mají stále srážek nedostatek. Obilniny se vyskytují v různých růstových fázích. Intenzita napadení chorobami je různá. Čenice ozimá sloupku je postupně bude směřovat k fázi praporcového listu. V porostech se vyskytuje v různém míře stéblolám a jiné choroby pat stébel. V řadě oblastí jsou zastoupeny braní šnatky. Infekce chorob v porostech jsou, věnujte jim pozornost, sledujte signalizaci nástupu jednotlivých houbových patogenů a hlavně ošetřete včas, s ohledem na vaše podmínky a intenzitu pěstování. Cílem bude, aby se choroby nešířily dál. Musíte ochránit horní listová patra, praporcový list a případně současně již klas. Termín T2 je tu. Ještě bych připomenul, že chladné a vlhké počasí některým chorobám naopak svědčí. Při výskytu stéblolamu, pokud ještě nemáte ošetřeno, použijte Bugi X Pro v dávce 1,2 litru s širokou registrací proti chorobám v obilninách. Alternativně lze použít v pšenici Delaro v dávce 1 litr, také s registrací proti stéblolamu. V tomto termínu samozřejmě řešíme primární infekce braničnatek, padlí a chorob. Například zde jsme aplikovali fungicid Bugi X Pro v plné dávce na začátku sloupkování. Hlavním důvodem byl výskyt braničnatek a praktické umístění tohoto fungicidu do to T1 je termínu, kde využijeme jeho dlouhodobé fungicidní působení a fyziologickou stimulaci rostlin jako přidanou hodnotu. K jsem již zmínil zmínil, na také více než v loňském roce, záleží však na regionech. Použijte univerzální komplexní fungicid Hatn v dávce žádná celá 8, 8 až 1 litr na hektar, který řeší i padlí, rzí a další choroby, včetně DTL. Je velkým univerzálem, i proto je nejpoužívanějším fungicidem v obilninách v České republice podle plochy. Obsažené azolové účinné látky a zajišťují preventivní, kurativní i eradikativní účinnost při vysokém tlaku chorob. Častá jeho použití nastal nebo nastane v blízké době. V porostech, které nevyžadují okamžitý fungicidní zásah, aplikujte až na konci sloupkování. Při plánovaném jednom ošetření až na proporcový list, případně současně na vymetání klas. Hatten rychle a efektivně zastavuje vývoj chorob. Od loňského roku nabízíme nové řešení v podobě fungicidu Haten Forte, který postupně nahradí stávající Haten, po zákazu účinné látky Tebukonazol. Osvědčil se. Díky novému složení navíc podporuje vitalitu. Působí dlouhodoběji a je velmi flexibilní pro použití od T1 až do T3 aplikace. Ideální je však do termínu T2. Vyzkoušejte a budete připraveni na novou éru bez Tebukonazolu. Cílová dávka je 1,5 litru na hektar s možností snížení při nižším tlaku chorob na 1,3 litru na hektar. Pokud chcete mít výrazný náskok před chorobami, doporučuji fungicid Bugi X Pro v dávce žádná celá 9 až 1,2 litru na hektar, zejména pokud hospodaříte v intenzivních podmínkách. Kromě vysoké a dlouhodobé fungicidní účinnosti bych vyzdvihnul pozitivní stimulační a antistresové působení díky X Pro technologii. Nejdříve bych vám rád ukázal, jak jsme zkrátili pro aplikací kombinace 1 litr Fabulis na hektar plus žádná celá 7 litrů na hektar CCC regulátoru ve fázi prvního kolénka. Je zde krásně vidět v pravé části neošetřená kontrola a rozdíl od ošetřené části. Nyní bych se rád zmínil také, jak případně dá regulovat porosty pšenice o zimé. Registrace regulátorů Fabulis OD umožňuje použít až do konce sloupkování. Je šetrný, rychlý, misitelný s fungicidy a proto stále aktuální pro použití v tomto období. Krátí aktivně rostoucí internódia a je méně závislý na teplotních výkyvech. Každopádně na konci sloupkování má své místo regulátor Cerone pro celkové zkrácení porostu a také jako prevence ohýbání a lámání stévla pod klasem. Při tvorbě tankných kombinací volte přípravky, které jsou v daný okamžik nejvíce přinosné. Hovořím o tom proto, že obilniny po současném průběhu počasí nemusí mít dostatečnou voskovou vrstvu a mohou být citlivé. Ječmen je všeobecně citlivější. Do tanků z kombinace fungicidu a regulátoru růstu na praporcový list nepřidávejte nic dalšího. Samozřejmě sledujte teploty při aplikaci. Tato problematika generuje nejvíce vašich dotazů v tomto období. Praktické doporučení pro ječmen o zimí. Ozimé ječmeny jsou napříč republikou v rozsahu sloupkování a šmetání, záleží na oblasti. Výskyt listových skvrnitostí, včetně ramulárie, v ozimém ječmeni vám pomůže zvládnout haten v dávce žádná celá 6 a žádná litrů. Obsažené azolové účinné látky řeší i inědou skvrnitost, případně rzy. Ramulária se vyvíjí zpočátku skrytě, právě vlhké a chladnější počasí, střídající se se slunečnými a teplými dny i pomáhá šířit. Infekce v porostech je, sledujte proto napadení. A ten umí i padlý travní díky účinné látce spiroxamin, která má rychlý stop efekt. Alternativou může být velmi oblíbený kombinovaný fungicid Delaro v dávce žádná celá 75 litrů na hektar s vysokým obsahem protiokonazolu. Rád bych opět připomenul nový komplexní fungicid Hatten Forte, který do budoucna nahradí stávající hatten. Kromě velmi široké registrace chorob ječmene, Podporuje jeho vitalitu pro vyšší výnosovou odezvu. Aplikace fungicidů provádějte na suchý list. Fungicidy jsou mísitelné s regulátory růstu Fabulis, později Cerone. Z hlediska regulace je pro polehavé odrudy ozimého ječmene nezastupitelný regulátor Cerone. Dávce žádná 75 až 1 litr na hektar, který krátí nejdelší internódy pod klasem a spevňuje stéblo. Nejdražší termín je fáze nadůřelé listové pochvy praporcového listu, maximálně, když jsou viditelné špičky osin z prasklé pochvy. Důležitá je vláha od v tomto období. Opět každoročně narázíme na desítky dotazů. Vývoj k vegetace je v tomto období velmi rychlý. Přeji vám, abyste vše zvládli. Naše fungicidy vám v tom pomůžou. Investujte prostředky do kvalitně formulovaných fungicidů, které mají přidanou hodnotu v podobě podpory fyziologických a stimulačních procesů vysoká odolnost rážkám, ochrana listové plochy a maximální využití účinných látek. To jsou parametry našich fungicidů. Všechny zde zmíněné fungicidy jsou bez omezení v ochranných pásmech 2. stupně podzemních a povrchových vod. Investujte do kvality. Pomůžou vám v tom i naše balíčky. Deláro pro Sáropak, Bugi Maxipak, po případě Cerone Maxipa. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost. V případě dotazů kontaktujte náš technicko poradenský servis, navštívte naše webové stránky a sledujte nás na sociálních sítích. Dovolte mi, abych vás již touto cestou pozval na naše polní dny, které se budou konat zde v Lipčanech 15.6. a o dva dny dříve 13.6. v Senici na Hané. Těším se na shledanou u dalšího videa.